přípravný zápas jednoznačně splnil, co jsme od něj čekali. Vyzkoušeli jsme celou hlavičku, hrálo všech 53 hráčů. Zkoušeli jsme různý modelové situace, co bude fungovat. Samozřejmě jsme zjistili, kde jsme krátký, což je případ přesně ranové hry. Tam máme velký prostor na zlepšení. Velice mě, řekněme, překvapili kotrveci, oba dva se z toho zhostili velice dobře a našel se tam ten chemismus mezi receivery a quarterbackem, takže jsme byli úspěšní na krátký pasový akce. Obrana, dominance jasně na ofensivní lajně, trochu musíme zapracovat ještě na adjustmentech proti motionům a rotaci coverage, kde tam přece jenom ty kluci tím, jak ne všichni hrajou prostě velký fotbal, takže jsme tam se tam trošku hledali a máme tam jistý prostor pro zlepšení, takže budeme pracovat na runových blocích, readech quarterbacku a jednoznačně adjustmentů pro secondary pro zápas s Polskem, který bude, myslím si, že výrazně těžší než byl dnešní.